Vážení klienti, rádi bychom vám představili nejnovější studii sumarizující trendy v oblasti telekomunikací, médií a technologií pro rok 2013. Tato studie má v sobě 10 hlavních oblastí, které Deloitte považuje za velice rozvojové a pro vás, pro klienty, hodně zajímavé. Petře, co tebe zaujalo? Mě hodně zaujala oblast sociálních sítí, který se věnuju. Zajímavá zpráva je ta, že do konce letošního roku se předpokládá, že zhruba 90% velkých společností začne využívat sociální sítě jako nástroj pro interní komunikaci. Konec konců podobně, jako to už jsme začali dělat i my. Co zaujalo tebe, Zdeňku? Mně se moc líbí oblast bezpečnosti. Myslel jsem si to. Oblast, kterou jsme identifikovali i v rámci naší studie, kterou jsme klientům představili na podzim loňského roku v rámci studie CIO Survey. No a dobrá zpráva pro klienty je, že obě studie jsou k dispozici i na našem webu.